milá holčata. Dneska se budeme bavit hlavně o jatýrkách, o našem trávení, vylučování, čištění. A já mám tyhle dva výrobky. Je to Emolips Forte a Emolips Slim Drink. Začnu fortíkem. Fortík je z oleje, je to olejová emulze a pro začínající, kteří jste tady nováčci, tak máme olejových výrobků několik. Pamatujte si, že nikdy olej nekapeme do úst jenom tak. I když někdo to dělá, vždycky, když si počtete na našem e-shopu o produktu, tak je tam napsané, že nejlíp funguje s mléčnou bílkovinou, čili tvaroh nebo bílý jogurt. Pokud někdo tady ty mléčné výrobky nemůže, tak když dopapkáte třeba nějakou kaši nebo i někdo rohlík, chleba, tak si nakapete na to sousto a s tím soustem jídla ta olejová emulze musí žuknout do žaludku, do břucha, aby tam udělala tu svou práci. Protože Emolips, tak jak se jmenuje, emulguje lipidy, tedy zpracovává v našem trávicím traktu tuky a zodpovídá tedy za celý metabolismus a trávení, ať už vezmeme nahoře, když to beru podle pentagramu, játra, žlučník, tenké střevo, slinivku a slezinu. Takže broučci, zatřepat lahvičkou 10 kapiček pro začátek, ráno, v poledne, večer a máte vystaráno. Nebude vás tlačit po jídle, krásně vám slehne, protože ten tuk, který vememe z potravy, vám nebude viset v tom žaludku, krásně se spojí s tou natrávenou potravou, protože žaludek je kyselinotvorný, takže pěkně to rozruší, ale ten tuk nám visí nahoře, na těch šťávách a je potřeba to spojit, emulgovat. Proto to doporučujeme všude tam, kde jsou tady ty trávicí potíže. Vemte si reflux, vemte si meteorismus, to znamená špatné trávení, vůbec celý průběh toho trávení. Podílí se taky tím, že velmi dobře funguje s tím zpracování tuku, tak se podílí na udržování váhy a taky na hubnutí. Protože je to kvalitní tuk, tak víme, že některé vitamíny se rozpouští v tucích. Takže když bereme další naše olejové produkty jako tau, obě omegy a gamu, ty jsou nadoupané vitamíny, tak budeme mít jistotu, že tady ten nosič Emolips bude krásně v té olejové formě ty vitamíny rozpustné v olejích dostávat tam, kam patří, tedy až k buňkám. Tady kromě oleje, nebo v oleji, máme macerované 3 byliny, mátu, hořec a lékořici. Navíc tady ten olejček obsahuje minerály, hořčiny, silice, vitamíny skupiny B a C a biologicky aktivní vápník, železo, hořčík, fosfor, draslík, zinek a selen. A kdo už trošku se orientujete, tak víte, jaký dopad to má na vlastně celý náš imunitní systém. A teď se chci zmínit a připravím si teď ještě papír, chviličku strpeníčka, si to tady tak narovnám. Teď se chci zmínit ještě tady o těch 3 bylinách. Tedy, co dělá hořec žlutý? Vy víte, hořec žlutý už podle názvu je hořký. Z naší potravy poměrně zásadně zmizely hořčiny. Když si vzpomenete, vy, kdo jste starší ročníky tak jak já, nebo si pamatujete prázdniny a dětství u babiček, tam se vařila melta, vařila se čekanka dohromady, protože to byly hořčiny a ty pomáhaly s trávením. Ty hořčiny už dneska v potravinách nenajdete, i když melta i čekanka se dá koupit a doporučuju aspoň na jaře, možná celoročně, aspoň 1 koflejk denně melty si uvařit. Tady ten hořec žlutý má za úkol nejenom
dodávat ten hořký pocit, ty hořčiny, ale umí stimulovat množení bílých a červených krvinek a posiluje celý organismus proti chronické únavě, protože to působí velmi vydatně na játra. Játra zodpovídají za celkový náš nervový systém, nervovou soustavu, takže ta únava je na snadě. Lékořice lisa příznivě působí na játra, má dezinfekční a antioxidační účinky, stimuluje organismus po fyzické a psychické stránce a tedy má vliv na odstraňování únavy. Totéž platí u máty peprné. Máta chuťově pro mnohé je velmi příjemná na ty trávicí procesy, tedy sklidňuje žaludek a neutralizuje pálení žáhy a napomáhá čištění organismu a má také vliv na nervovou soustavu. Když bych shrnula ten základní princip užívání Emulipsu forte, tak je to vlastně pomoc při veškerých trávicích procesech, které probíhají v játrech, z žlučníku, ale také ve střevě jako čištění střev, pomáhá udržovat střevní mikrofloru a tam, kde jsou více průjmové záležitosti, tak má protiprůjmové účinky, zároveň působí antibakteriálně a proti parazitickým červům. To je takový základ. No a teď si něco povíme o... Ještě vám chci říct, že každý náš výrobek má nějaký základ, pro co byl určen. Jo? Takže tento základ jsem vám teďka trošku vysvětlila, ale on, tak jak jsou vymýšleny v rámci pentagramu, tak ty výrobky působí daleko v širším kontextu, širokospektrálně, tak, aby pokryli téměř celý pentagram. A když tedy Emulips forte, tak se chci zmínit o štítné žláze. Emulips obsahuje vysoké dávky vitamínu E, což je velmi silný antioxidant, který dokáže řešit záněty a tedy je důležitý pro buněčnou činnost a má přímou vazbu na hormonální systém. A bylinka zvaná lékořice lisa se podílí přímo na podpoře tvorby estrogenu, což souvisí s hormonálním soustavou a s hormonální problémy, i tedy s problémy u žen. A tedy má to souvislost nejenom pro kůru nadledvinek, ale taky pro onemocnění štítné žlázy. Totéž bych mohla zmínit a ráda zmínila u zinku, selenu, hořčíku a draslíku, protože podporují funkci nadledvinek, mají vliv na snížení zánětu v těle a také dáváme a doporučujeme všem, kteří mají onemocnění štítné žlázy. Takže takové shrnutí na závěr. Primárně trávení Emulips forte odlehčuje celému trávicímu traktu, je určen tedy primárně k játru a žlučníku, dezinfikuje střevní obsah, má protiprůjmové účinky, tedy podle pentagramu má další vliv na celý kardiovaskulární systém, tedy i na krevní tlak, ten vyšší, potažmo na slinivku slezinu, znamená to diabetes prvního i druhého stupně, velmi dobře pomáhá při žlučníkové dietě, žaludečních a 12terníkových vředech. Dáváme, když má někdo Krona nebo ulcerózní kolitidu, což jsou velmi prudké a zánětlivé onemocnění trávicího traktu a střev, hojí sliznice trávicího traktu, zlepšuje vstřebávání živin z přijaté potravy, pomáhá odstraňovat chronickou únavu a je to velmi účinný stimulant a prostředek spolu s OK-tau pro páry,
tedy partnery muže a ženu, kteří jsou po fyziologické stránce v pořádku, ale nemůže žena otěhotnět. Máme mnoho zkušeností s Emulipsem forte a OK tau, když bral pár tady tyto naše produkty, tak máme několik miminek narozených. Takže tolik k Emulipsu forte. Tak a jdeme na jeho takového docela velkého kamaráda, na Emulip Slim Drink. Emulip Slim Drink vypadá takto. Je to takový bezedný soudek a možná uslyšíte, že mu taky říkáme naše seno, protože když to otevřete a vysypete, tak je tam namletých 11 bylinek, velmi najemno, a z nich se vaří čaj. Je tam 11 bylin, je tam chaluha, vrba, smetanka, pampeliška, jehlice, libeček, kukuřice, fazol, šalvěj, kopřiva, mochna husy a žebříček. Je tedy nadupaná bylinami, které mají za úkol vlastně odvádět z těla veškeré metabolity, odpady, to, co nám pomáhá odstraňovat další výrobek, třeba faktor báze v tlustém střevě. Ale nejenom to. Tedy Emulip Slim Drink ovlivňuje celý vylučovací systém, povzbuzuje zejména činnost ledvin a pročišťuje celý organismus. Tady je nutno říct, vždycky, když berete naše byliny a navíc ještě, když berete Slim Drink o to víc, je nutné zvýšit pitný režim. Za pitný režim, prosím vás, nepovažujeme ani mlíko, kafe, pivo, jak vám budou tvrdit zákazníci, je to pouze čistá voda, žádná voda v PET lahvích. Kdo můžete, tak nějaký filtr, ale to až třeba někdy jinde, a nebo bylinkové čaje. Toto je jeden z nich. Teď se nám to krásně na podzim hodí, protože si nasypete třeba menší čajovou lžičku, uvaříte vodu tak na 80 stupňů, přilijete si půl litr vody, necháte vyluhovat a i s tím výluhem vypijete všecko. Pro někoho, pokud prostě to přes tu pusinku moc nejde, ale věřím, že ano, protože to krásně voní, je tam líbeček, tak si to dávejte denně, jak já, do polívky. Udělám polívku v podstatě jakoukoliv, nastrouhám syrový česnek, zasypu slimem drinkem, přesto nejede vlak. A když jedu někam na cesty, tak si samozřejmě výrobky vozím sebou a tady když jsem i v restauraci někde klidně, ten slim drink si tam nasypu. Takže vracím se tedy k tomu, co je jeho primární záležitost, tedy vyvazuje metabolity při těch trávicích a vylučovacích procesech, zejména z jater a z ledvin. Tady se znovu vracím, jak už jsem se zmínila u Emulipsu forte, k tomu širšímu užití, co vlastně ty bylinky, jak jsou postaveny. A vracím se ke štítné žláze. Emulip Slim Drink obsahuje chaluhu bublinatou. To znamená, prostřednictvím vysoce účinného jódu z právě z té haluhy upravuje činnost štítné žlázy. Je vhodná při mízní strumě, tuhém otoku, při snížené funkci štítné žlázy. Tedy doporučujeme, když před sníženou funkci štítné žlázy nebo i zvýšenou trpí převážně ženy, mnohdy dochází i k operaci a ženy jsou na hormonech, takže doporučujeme k slimu drinku ještě naši bázi, protože obsahuje pukléřku islandskou a je to dvojí doplnění jódu. Kromě báze ještě kycky, protože obsahují vápník z mořských řas, zinek a jód. Dále chaluha není tedy jenom v uvozovkách jenom na štítnou žlázu, ale přispívá ke snižování váhy
i u obézních lidí a podporuje růst vlasů. Dále má velmi dobrý účinek při zánětlivých procesech kloubu a revmatismu a snižuje hladinu lipidů a cholesterolu v krvi, snižuje krevní tlak a navozuje takový pocit plnosti a nasycení, to znamená, ti lidi se nedojídají. Jo? Krásně je tady vidět ta synergie, když se tělo vyčistí, tak to navrací se k nějaké harmonii a lidi nepoptávají potom sladké, nedojídají se sladkým a tak dále. Takže dále snižuje energetický příjem. Jeho základní funkce je tedy podporování jater, žlučníku, trávení a vyčištění těla přes ledviny. Mám zkušenosti u Vlastičky Uhrové s jejími otoky, nohou, kotníky až potom lítka až ke kolenům, takže je to špatná funkce lymfatického systému, potažmo ledvin, takže boom, tady udělat slim drink, popíjet, každý, kdo chodí do práce, může si vzít termosku, navařit a popíjet. Počítejte ale s tím, že prostě ty ledviny budou fungovat a budete víc chodit na malou. Jo? To je ale dobrá známka, že ty ledviny se pročišťují. Tím pádem na noc si slim drink nevažte. Dále snižuje podkožní tuk, působí v rizikových partiích břicha, boky, jíždě, to chceme hlavně my holky, podporuje zrychlení metabolismus a urychluje spalování tuků v buňkách. Takže děcka, začněte podzim tady s našimi Emulipsy, s Emulipsem Forte a s Emulipsem Slim Drink. Mějte se krásně.